Bude to pro mě těžké, ale už dneska se bohužel rozloučím s mýma petama, které jsem nikdy nevěděl, že budu končit a myslel, že budu hrát pecinko hodně dlouho. Je to pro mě těžké, nevím ani proč jsem skončil, ale tyto hugeové a 2 gifty budou dneska rozdání. Takže dneska je to naposled, možná, co vezmu a třeba si vyzvenu takhle dárečky. Nebo dokonce naposled, co vejdu do Trading Plazy. Jsem tady na streamu a čekám, až přijde jeden člověk, který dostane toto. Stačí napsat 1 a dostává všechny moje huge. Takže já se loučím s Pet Simulatorem. Vy si ten Pet Simulator užijte, dokud je ještě nějaký normální. Já jsem skončil hlavně kvůli toho, že začal být čím dál víc pay to win. A čau, bro. Trochu mě to mrzí, že jsem prostě skončil vážně. Jenom prosím, chtěl bych vás jenom poprosit na toto video, zkuste dát like. Na rozloučení se s mýma hugema, kteří jsou všichni podepsaní. Naposled si je ekvipuju. Armáda Jirka 99. Dejte jim tu like. Dejte like prostě na rozloučení se s mýma hugema a s Pet Simulatorem se mnou, jako že já se loučím. A čus.